Zdravím všichni pařený, který si jmenuje kanál, zdraví vás Fimar a vítejte u další epizody z našeho Let's Go Pikachu, samozřejmě je to z Pokémonu. Pod minulým videem bylo spousty věcí ohledně toho, že si mám vzít Kabuta, takže já si osobně myslím, že vezmeme Kabuta. Co se to myslíte? Já myslím, že asi jako jo, protože chceme Kabuta zkrátka, tak si vezmeme domovku fosilu, on si vezme Omanita a budeme strašně moc spokojený. Tak. Teď se přiznám, že nevím, jak jsme na tom ohledně Geodudu, ty už máme, takže nemusím mě řešit a jdeme rovnou pryč. Hej, Zubata, ten jde klidně do čudu, to fakticky nechci, bohužel teda, skoro bohužel, Parase máme, i Parasekta, ale. Myslím, že jim naklepneme říčky. Tak pojď. Ekans a Koffing. Tak vzhledem k tomu, že oni jsou dva, tak se vezmeme Odyssey. Takže. Pikachu, Thundershock, Koffing. Odyssey, ten už není tak silný. Jestli to je Poison, to je Razor Leaf. Je ten na oba? No tak jo. Tak jo. A je tam vršo. Acid, doufám, že na Odysse. Na oba! Ekans se vyhnul, jo. Tak to je dost hajzlo všem. Takhle. No, já si myslím, že to bude úplně v pohodě, takže Thundershock. Dáme na Ekance. A fighting! Razor Leaf na oba, protože to by mělo Koffinga dodělat, pokud se teda trefí Odish. A Ekans jako takový, uvidíme ještě, jestli Ekans to schytá úplně. Ale myslím si, že se nemáme vůbec čeho bát, teda napínavý to fakt není. Není to na ně moc překvapivě, že Odish ty vole, jako travní Pokémon proti travnímu. A teda tak poiznovýmu a poiznovýho, takže to je úplně zbytečný. Odish je 19. Dobrá, takže mi dáme rovnou Quick Attack. Prás, ty si dáš Absorb. Na Koffinga, který je mrtvej. Stejně to nestihne, protože Pikachu útočí dřív. Tak. Ekans je mrtev. Pidgey je 18. Druhý Pidgey je 18. Porazili jsme, dostali jsme 1152, to je fajn. Tak, máme teda Pidgeota a ještě jednou bude. A jednoho z nich teda vystřelíme, protože toho už levelit nebudem, ačkoliv ho budeme mít sebou. Tak, druhý Pidgeota a z jednoho z nich bude Pidgeot. Jako co to mělo znamenat, vole? A, jo, ty chceš ještě dobrůdku, ne, papej. Mňam. Jo, jasně, a chceš ještě jednu? Ná, sežer to, přežar se, Pikachu. Tak, je to super byť. Tak, jdeme pryč. Už tady nechci být ani vteřinu, ani minutu a my se dostáváme nakonec. Mount Moon. Tak. Tady, pokud se nepletu, tak Onyx je tady taky, ale myslím si, že ho uvidíme ještě tolikrát, až nám to nebude hezký. Takže já rovnou vezmu partu, protože budeme možná i potom bojovat a vyměníme tohodle mu, ne, takže musíme přes skvrdlání. Takže vezmeme Pidgeota a remove from party.
Tak, máme tady ratatu odiše a dalšího odiše nechci. Už nechci. Máme tady bublíky. Já myslím, že by se mohli vzít bublasaura, který je pětka. Tak vezmeme tohodle. To si přidáme a ten s námi bude rovnou bojovat. A jedno odiše jsem vyrazil, koukám. Takže to taky přidáme. No já myslím, že jsme na místě dost připravený. Já jsem naprosto spokojen, takže i pryč, Pikachu, OK. Ještě mě napadlo, jestli když jsme teď čekali den, tak jestli, no protože už se to nenatáčí nějakou dobu, že jo. Takže já myslím, že by tam mohly být znovu ty dropy. Počkejte, jdem se podívat. Ne. A zároveň, pokud se nepletu, tak zuba, tak můžeme chytit Clefairy zase. Když tady bude náhodně teda, což je malá pravděpodobnost, ale stát se to může. Proč se objevujou přímo přede mnou? Proč to dělaj? Já ji nechci. Ne. Dělaj zlu, padnej. Přímo přede mnou. Proč to dělaj? Nechci, jsi prťavý, jdi do hajzlu. I když prťaví pokémoni, když je... je tam. Když prťaví pokémoni jsou fajn. Takže. Máme teď dva pokebaly. A já zkusím jaký Clefairy. Když nebude teda furt skákat jak hovado. To se skáče jak hovado. Děláš si prču. A vidíš, jak kriplovsky jsem to udělal, ale fungovalo to. Bože na se. Je naše. Vyhodil jsem dva pokebaly, ale to vůbec nevadí. Máme Clefču. Tak expů bulbík, tyvo, teď konci šmakuje, tyvo, no. Máme odiše 20. Já si prču, vy si náš druhou Clefairy. Clefairy číslo 3. Předtím jsme měli ani jednu a teď tady máme celý kýbl. Další Clefairy, vážně? Jo. Stardust se objevil, super. Takže víme, že tady byla ještě jedna ta díra. Tady. A tady byla... Další Clefairy! No není možný. Tady byla taky něco. Jo, Big Mushroom. Byli jsme vůbec tady v té díře. Já si nepamatuju, že bych sežral Big Mushroomu předtím. Jo, myslím, že jo, ale spíš jsem to nevzal. Ty vole, já tady nebyl! Já bych tady nechal Moonstone, můj jediný. Tak, další suprová věc, tak Rare Candy jako takový levelování. Nemá Rare Candy moc smysl, každopádně tady je Raketák. A toho může zmlátit, ještě jsem se vrátil, tyjo, aby jsme vynechali jedno trenéra, no trenéra, Raketáka, ale... Vynechali bychom ho. Já mám zase paní sebou, tyba. Počkej, něco zkusíme. Zkusíme, aby Bulbík taky něco provedl. Co máš? Tackle, Growl, Wine Whip. Jo, dostaneš. Zašleháno. Kliketek. A, do Pikachu. A to je super. To je krásný. To se snad nikdy neviděl. Já jsem nikdy tenhle ten útok nepoužil. Nikdy jsem ho nepoužil. Nikdy. To je strašně ošklivý. Tak třeba takhle, to je jedno. Každopádně mám pro vás vlastně ještě další novinu, jako takovou, a to je, že nevím, dneska to vyjde, takže dneska je 14, takže zítra, což znamená, že 15. a to vychází zároveň i teda 15. 11. 2019, jo, kdyby náhodou, tak to vychází na Nintendo Switch Shield, jak jsme se o něm bavili v druhém díle, pokud se nepletu. A napsal jsem Nintendo, jestli by neměli náhodou zájem o to, že bych jim to zletspojoval. A oni řekli, tak jo, tak mi pošlou Shield. Takže zítra odpoledne by mi měl dojít Pokémon Shield. A myslím si, že bychom z toho hnedka mohli vyrobit nějakou... Nevím, nějaký let's play, nebo nějaký další let's play. Jo, ale... No jo, jo, to udělám jako rozhodně, ale spíš přemýšlím teda na jakým stylem. Protože Nintendo mi řeklo, že bych chtěl Nintendo Conquest, abych teda neřekl úplně teda to. Což je firma, která tady Nintendo zastupuje. Nespolupracuju s ní jenom já, ale spousty dalších lidí. Každopádně, abych teda to nějak zakončil, tak bude walkthrough. To je jediný, o co si řekli. A myslím, že bych před to mohl dát i unboxing, protože
bude tam, říkali mi, že bude hra a ještě k tomu nějaký dárečky. Takže se na to zvědavej, co tam vlastně bude. A moc mě to zajímá, protože co jsem zatím viděl, nějaký předměty dárkový, tak to bylo v té double edici, to byl vlastně zlatý case. Ty vole, tak tu chci. Tu chci, to je obrovská Clefairy. Jo, Ne. A trošku víc nakřivo, a Ty jsi, ale teda. Hej, kámo. Nevadí, nemám bez toho nic. Špatný to je se mnou. A teď jsem úplně se vytratila myšlenka, co jsem chtěl. Jo, unbox. Takže jsem zvědavý doopravdy, co tam bude. Viděl jsem nějaký figurky s těma třema novejma. Přiznám se, že jsem ty tři nový začátečníci Pokémony jsem nějak nestudoval. Nevím, jak se jmenujou. Já osobně se jako těším na to, až se je sám chytím a sám zjistím, jak se jmenujou. Popravdě, aspoň pro mě osobně to má nějakou hodnotu v tomhletom směru, jo. Takže, já jízlu. Děláš si srandu? Clefable! Clefable, já ji zkusím, se přiznám. Nemyslím si, že ji chytím popravdě jako vůbec, jo, to říkám jako na rovinu. Ty vole, kousíček. Ale... Ty krávo, excellent! Nemyslím si, že ji chytím, jo. Byla hodně, hodně červená. Ale... Každopádně mi ji chytli, ty vole. Ale... Tím pádem my jsme ušetřili Moonstone, který může... Tyjo, blba se odlevlí jako svině. Ale my můžeme teď v pohodě a v klidu použít Moonstone na Nidorena nebo Nidorinu. Takže to je zase super. Ušetřili jsme, i když ne nějak extrémně, ale půjdeme sem zase někdy příště a vy to nebudete muset vidět, takže asi tak. No, krásná je, krásná. Tak pokračujeme ven teda. S tím, že tam nevím, jestli budeme nějak extrémně moc chytat, ale není, tady ne, čekaj, to bylo níž. Ale tam byl Pokéball. To je hrozný se mnou tohle. Ty vole malý, velký zubat. Budeme venku teď chytat momentálně Charmandra, který má malou šanci, je to rareový Pokémon. Takže jsem doopravdy zvědavý, kolik jich uvidíme. Dá se to tady nachytat, dá se tady chytit ten Charmander, dá se chytit i v pozdější fázi té hry, kdy vlastně už se dostaneme za misty a ještě těsně před elektrárnou, tak je taky spawn v jeskyni, kterou musíme projít, aby jsme se dostali ke Ghost Toweru, ale to už zase moc předbíhám, i když vy samozřejmě znáte Pokémon, pokud ne, tak teď vám to trošku spoluju a jsem řekl, že to nebudu brát jako spoiling, protože už v Yellow, Red, Blue, Green, tak tohle to všecko bylo. Takže já si myslím, že kdo má rád Pokémony, tak ví, o čem mluvím a asi mu to nějak nebude snad vadit. Pokud jo, tak máš hold smůlu. Další Pokémon? Ripple. Ripple nechci. Ten jsem snad... Přenešel, jestli jsem někdy použil Repel. Asi ne. Já myslím, že jsem v žádný pokémoní hře se za Repel nikdy nepoužil. Tak, někde tady Pikachu nemrská ocáskem, což znamená, že tam nejsou nikdy skryté předměty. A tady jo. Powerpoint, to je super. Pokud bychom měli třeba Thunder, který je silný jako dobytek, tak má jenom pět pokud se nepletu, tak má jenom pět možných použití, jakože pětkrát a pak dost. Protože pak už to nebudete mít ty PPčka právě, ty powerpointy, ale můžete si je o jedno zvednout. A když nad tím teďkon přemýšlím, jestli má fakt smysl tady toho Charmandra teď chytat, protože zanedlouho získáme Squirtla. Hned po misty. Nebo získáme, můžeme se zase snažit, jo. Ale nekecej, no do prčic. Se má tenhle se na ní čekal. Prvně, ty ho má tady hned.
OK, tak jo, dobře, tak to je úchylný, 14 great ballů. Na tohle použiju great ball. Tyhle ty začátečnící Pokémoni se strašně blbě chytají, mají hrozně, ale hrozně moc vysoký právě ten catch rate, no spíš teda nízký, takže ještě ho nakrmíme. Tyva, prosím, jo, to vypadá dobře, prosím. Ale vypadá to dobře. Jeso, máme Charmandra. Máme Charmandra. Prlím. Charmandra, Charmandra. Super. Tady máme Charmíka. Toho vyměním za Odyše. Tomáš Gluma, strašně smrdí, je to super. Já mám teď, já mám drahu. Ocásek. Jo, já mám z Charmandra, fakt mám obrovskou radost. A hlavně mám hroznou radost, že byl tak hrozně rychle k nalezení. To je fakt úplně jako mega skvělý. Takže uděláme party. A trošku ji zase poměníme. Protože Gluma už nechci. To vyrazíme z party. Remove. A chci tam... Kakunu. Tuhle. Jo, tuhle kakunu tam chci. Tady máme všecky. Tady budeme mít. Ne. Bude to dlouho. Tyba, to bude na dlouho. Proč tady mám třikrát Spírova? Točí dvakrát. 3, 4, 3. Ty jdeš do čudu. Tady máme 3, 2. To je správně všecko. Takže tebe pošleme do čudu. Thank you. Quick candy. Farmení jako takový potom v pozdější fázi hry, to nebudu samozřejmě natáčet, to si myslím, že je úplná hovadina. Protože to vás asi nemusí zajímat, jenom třeba budu ukazovat, ahoj, jak rychle se to dokáže vylevlovat, nebo kde jsou ty sweet spoty a tak podobně, na to, abyste mohli co nejrychleji levelovat, kde se najdou master bally údajně, který jsem ještě nenašel ani jednou a farmil jsem to a fakt třeba plácnu. Třeba 14 dní v kuse, jo, vždycky jsem přišel z práce, tak jsem to pustil. Hrozný masakr, hele, menký, velký, na tebe kašlu, i když seš tyba rozjetý jak spině, ale nechci. A Charmík! Charmík, co má? 23 minut hraní, tak, pojď. Tak, teď už máme Charmíka. Ty vole, až je excelent. Tak jsem mi dotačil toho novole. Pojď, já tě chci. To mi se třeba líbí hrozně moc Shiny Charizard. Ten je jako moc pěkný. Je sice až šedivělej, vypadá to jako kdyby... Počkat, Ypsilonkovej? Teď si jsem ještě šli Ypsilonkovej. A nebo Zetkovej. Když se použije. Fakt nevím. Netuším, nepamatuju si, jeden z nich má, když použijete Zetkovej stone. Tak, nebo X-kovej, tak má takový ty modrý plameny z držky, tak přibližně takhle vypadá. Jo, tady je fakt super, že víte, co je to za Pokémona. Jo, to předchozí dílek doopravdy nebylo. Psyduck?! Tak moment, takže mi potřebuje Charmandra Psyducka? Psyduck je tady? To jsem nevěděl. Přiznám se, že Psyducka jsem si nepamatoval, že tady můžeme chytat. Ale každopádně ho budeme chytat. Protože když už je tady, to to chytíme, ne? Excellent. Já z toho mám vždycky takovou brutální radost. Takže, Psyduck. Vypadá to, že bude náš vodní, psychický, navíc jeden z oblíbených Pokémonů Misty, ačkoliv to nerada přiznává. Ale Misty nás teprve čeká. Teď teprve chytáme všechno na to, aby jsme byli na ní připravený. A Bulbasaur, si myslím... Poison Powder, jo, to se nauč. Tak, teď tady máme Gluma. A až někde dostaneme Leafstone, tak ho použijem na Gluma a budeme mít Wild Pluma, což je strašně skvělý. Ale přiznám se, že nevím, jestli se tady dá chytit Wild Plum někde vůbec.
Jako ve volné přírodě. Tak, máme tady Psy. Psyduck. Takže ještě Psyduck tady, jo. Tak to je super, takže tady bude vyčkávačka. No, každopádně mezi tím, co budeme čekat, tak se to samozřejmě pauzne. Ale chci vyhodit Gluma, protože jak říkám, potom použijem Stone na to, aby jsme ho vylevlili do Wild Pluma, takže tohle opravdu nepotřebujeme. Jdeš z party, kámo. A my si vezmeme koho? Já vím koho. Charmanda! Charmanda si vezmeme. Protože ten je fajn a navíc bychom mohli udělat takovou tu svatou trojku, čtyřku respektive, i s Pikachuem. Budeme mít všechny základní Pokémony a s těma všechno dobytlíme. Psyduck! Tak jo, dobrá. Náhodně excelen, ale fajn. Budeme mít takovou tu svatou čtyřku, jsem na to docela zvědav. Můžeme je naučit nějaký útoky, protože TMK už fungují trošku na jiném stylu nebo jiným principem, než fungovaly dřív. Mohli jste ho použít jenom jednou, teď už můžete neomezeně. Je to doopravdy velký rozdíl, protože předtím si pamatuju, že jsem vždycky buď to levelil Dragonite, pak jsem měl snad oblíbenýho Aggrona a ještě ty vole jeden. Primate byl taky skvělej, protože uměl Fire Punch, Ice Punch a tyhle věci. Crunch, kdo se to má naučit? Ratata asi, bych si tipnul. Ano, takže tato dostane místo... Může flinchnout, já myslím, že místo teklu. Tekle je takový prostě základní útok, prostě náraz a zbytečný. Takže se naučí radši pořádně rozkousnout, nebo křupnout. Nebo nevím, jo, křup by to mělo být, nebo crunch. Takže máme Psyducky, vlastně taky bezva, a teď už čekáme jenom na to bláznivýho Charmandra, který se nám objeví teď. Ne, to je Ratata. Oh! Charmanda! Charmanda! Oh, ne. Ne, to nebudu riskovat. Great Ball! Back, nakrmíme tě raspberrykem. Ty můžeš taky krmit? Oh shit, mám mít dvojkrmení. To se ani nevěděl, že to jde. Já si prču. Jo. Promiň mikrofone. Tak, myslím si, že Charmander bude náš. Takže dvojkrmení tady jde. To se přiznám, že jsem neskoušel. To mě teď jenom tak jako napadlo. Ale máme Charmandra, to znamená, že já jsem spokojený, já jsem si splnil svoje a já mám vlastně i Psyducka navíc. Takže jo, slam, pozor, místo teklu. Takže Thunderbolt je hrozně moc silný, slam má nějakou specku, s accuracy špatný, to znamená, nechci ho. Myslel jsem, že je silnější. Nebo jako, on je silný, ale má 75% šanci, že se trefí. Což znamená, že tam je nějaký procento, že se netrefí a to já nemám rád. Takže Growl, nebudeš na nikoho vrnět, vrčet, ani nebudeš na něj vít, ani nic podobného. Ne, budeš kousat, když už nedorane, už kousat. Tak, máme třetího Charmandra, respektive dva Charmandry a Charmeleona už. A my jdeme dál. Protože jsme tady strávili hodně moc času, je tady Pokéball a dostali jsme tři Great Bally. Krásný, protože hrajeme dva v podstatě. Takže si myslím, že se na tom snad nevyplatí. Tak, tamhle nahoře můžete vidět Lair, kde je Mewtwo. Ale nás tam nepustí, protože nejsme žádný šampioni. Tak, jinak psali jste mi taky, že nemám vůbec pí. Radost Pokémonů vždycky stojí za všechny prachy, takže mě to štve, protože 5 kilo je docela hodně. Tak, dobrý den, sestro Joy, jasně, ukradni mi Pokémony a vyleš je.
teda vyleč je. Marvelous move? Zippy zap? Tak jo. Naučíme se zippy zap, tohle jsem nikdy neskoušel, se přiznám. Ukaž to, co to umí. This move always... Critical, takže je to 100-100. Děláš si srandu, to je silnější než tohle. Jako, jasně, paralýza, OK. Paralýza, OK, ale... Jo, místo electric shocku, jo. Mě zajímá, jak ten útok vypadá hlavně. Takže naučili jsme se zippy zap. A vždycky jde první. Ty fakt, proč jsem tohle neměl? To je strašně silný. Tak jo, ale já jsem spokojen. A jolka. Jo. It looks expensive. Tohle je zajímavý. Vypadá hrozně draze. Jo, to je limitovaná edice. Bla, stojí milion. Stojí milion. Na svém druhém saveu jsem ten milion našetřil. Milion asi 400. Šel jsem sem a on mi ani neřekl, jestli ho si koupit. Já prostě mě strašně moc peněz. Tak jsem si koupil lůry, pokebaly a bylo to. Takže jako nemá smysl šetřit na tohle kolo, i když můžete být nejbohatší úplně na světě, všecko a elektrode. Takže to fakt nemá smysl, nedělejte to. Teda aspoň ne kvůli tomuhle z tomu důvodu. Tak, máme tady Great Bally. A Great Bally začnou být důležitý. Vezmeme si jich 11. Hezký číslo debilní. Jo, dostaneme ještě k tomu Premier Ball. Nevím, jak jsem říkal, když tak mi napište dolů pod video, jak vlastně ten Premier Ball hází, nebo jestli je lepší, nebo já fakt nevím. Jo, já se přiznám, že nevím. Tak, ale jdeme si určitě něco prodat. Protože tady máme třeba tenhle dvakrát Stardust, který je docela fajnovej, ohledně peněz. Pak tady máme Nuggetu, tady taky do čudu. Tak, Perla, tady taky do čudu. Dome Fossil, tam mi tady bude za vás hodně dlouho, velkou mushroomu. OK, takže my jsme prodali, nakoupili, máme spousty peněz. A já myslím, že to nebudeme protahovat, jdeme se podívat rovnou za mistrovou Misty. To bude zase dlouhý díl, ty vole. Kolik? 48 minut nahrávám. Tohle bude rychlý. Tohle bude fofr. To nebudeme nějak protahovat, myslím si, že dostane strašný klepec, ale to se ještě uvidí. Tak, ahoj, gym leader, Kiluro, Powerful, potřebuješ level 15! Tak přek Pikachu a mu ukáže, to je 24. Jo, jasně, jdu tam, tak pojď, holka. Pojď, pojď, tak ty se mnou budeš bojovat, tamhle ta pak taky, já chci, aby se mnou bojovali všechny. Z jednoduchého prostě jdu, jsou to expy, jo, a hlavně si ukážem, co mají za Pokémony a jak strašně dostanou klepec. Tak, Kodín, Kodín, Kodín. Druhýho trenéra nepotřebujeme, ani druhýho Pokémona. I když je otázka, jak jsou silný. To je vole, 16, jo. To je vole. Zkusíme Zippy Zap, mě to zajímá. Shit. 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 To bylo hustý jak svině. Tohle bylo hustý. To se mi hrozně líbí. A navíc ještě prachy, jsem zapomněl, ale tak o to nejde. Ale ty kráso, ten útok vypadá krásně. Ačkoliv ten zippy zap vlastně jakoby ta animace trvá dlouho, tak je to neskutečná racha. Daisy, seal. Seal. Pikachu, dostaneš zippy zap. To je strašný fofr jak svině. Ty vole, ještě je to crit. Kdyby to nebyl critical, ty vole, aspoň. Ale oni dostanou ty takovou řachu vždycky. To se to Misty nemůže přece přežít, ty vole. To jako ať Ivysaurem, Vysaurem nebo jako jakkoliv, ale tohle. Tak, Psyduck, máme ho tady. Takže Pikachu, víš, co máš dělat, jo?
Víš, víš. Zip zap. Ty vole, tak strašně rychle jde ten healthbar dolů u něj. To je neskutečný. Ty vás tam mám fakt dobrá radost, ty já se fakt asi uchylnej, ty nebo já nevím. Ne, bojuj, star me. To je divný, že nemá starý, ale má Psyduck'a. Když to páně zip zap. Ty vole! Tak tohle už je moc, kámo, ne, ty vole. No, ty vole. Navíc je to jeho útok, takže ten jeho kryt je vlastně čtyřnásobek. To je strašný. A ještě, ty vole, to je strašný, čtyřnásobný damage, jo. Hned, tíž, instant. Mazec. A dostali jsme Scald, což už nevím popravdě, co je, ale myslím si, že jsem to moc nepoužíval. Takže zvládli jsme to, Pikachu bude mít obrovskou radost, že máme další batch, já jsem si to myslel trošku. A tady si osobně myslím, že to ukončíme, protože jsme hezky zabojovali, nachytali jsme další nový Pokémony. Levelit budeme v příštím díle, nebo Levelit, budeme se podívat dál, půjdeme za Billem, Pokémoním maniakem a půjdeme si hlavně pro Squirtla. No a to ode mě už bude všechno, takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlar a uvidíme se u Pokémon Shield, který určitě bude vycházet tady taky. Nevím, jestli tak moc často třeba jako Pikachu, nebo jestli na stejno, nebo jak, ale prostě nějak to bude. Takže ode mě je to tedy vše, mějte se hezky. Ty vole, ne, já jsem to chtěl ukončit, víte co, necháme si to na příště. Zdraví vás Fimlar a čau. Wow.